kámo, ale teď jsem se No tady mám něco, ale nemám zbraň. OK. Jak velice atraktivné. Tak fémeš to, hej. Já nevím, čím se to bere. Jo, F-kem. Vezmu si granát. Vezmu si to. To. Dody. A máme asi ochraňovat něco. Nevím co. Já ti zastřelit. Já ho mám zastřelit. Aj tebe. Zahebný. Aj tebe? Jo. Au. Vole. Aj kořice. Ach, vole, bar, vole. Tak mě chtěli podvést, že jsou moji. Joj! Jo, a co to na mě zkoušíš? Počkej, vejme si. Joj, nepočka. Bum. Co měl za zbraň? To už mám. Ty na mě nebudeš střílet. Víte co? Já to seru. Je to zabanované od teď. Bože. A jinak, co jsem chtěl říct, na YouTube či trend. Jedno video jsem viděl. A má hodně lajků, hodně zhlédnutí. Přemýšlím, že to natočím také, akorát, že v jiném tomu dvoru. V jiné kapitole. Tohle, tu hru, co chci natočit znova, už jste na mém kanále viděli. Kteří ne, tak se podívejte. Jmenuje se to W2TV, jo, kámo. A tam se podívej, vole. Tam to máš všechno. Vy jste slyšeli. Hudbu, z toho vidím, jsem to měl již celou dobu. Na sluchatka. Těž. Dej mi ten like. Až vyjde a reakce. Jo? Tady si mě můžeš like. Takže nevím. Upřesněli jsme si to. Upřesněli. Za chvilku končí stream. Tady nikdo nic nedělá. Čím to je? Jsou tu jenom dva. Živý. Dva živý, tady dva. Čím to napad? Tam jeden, tady druhý. Tady je druhý. On vyhrál. O. Já se přivíknu za hambač. Tak. No spíš. Ty vole. On už tu je. Oni jsou tu náhodně. Chci být pitičko. No tak to jsem posral. Dobrý. Posral jsem to. Já se skupám v tom.
jsem prohrál. Chápete to, já jsem prohrál. Budu. Všechno mi padá. Nevím proč. Vždycky, když nic nenatáčím, nic mi nepadá. Natáčím, začne mi to padat. Kubi. On je v tom? Kolik jich? Jenom dva a tady jedna, dva, tři, čtyři. Těch čtyři. Tady to jenom, že proto chcípne. Oho, nechcípne, nechcípne. Jenom chci říct, že tohle. Že tahle hra je i na počítač. Počítač na mobil. Takže si to můžete stáhnout. Může se stát, že budete hrát se mnou. Kolik jich tu je? Kao, ludáč. Godzilla, kreaté akant. To vám budu ukazovat. Dobré, kreaté akant, co už mám. A. Oho. Takže teď, proč je tady taky černo a je tady jen toto, ještě něco. Tak, je to to, že jsem Hunter. No, Hunter. Budu prostě hledat lidi. To je normální, ne? No, čumte. Zkoumám si myš. A to mi nepřijde. Dobrý. No, je to dobrý. Ty píču. Kde jsi? Kde je? Dobrý. Jo, mám tě. Chose. Oh! Tam je. A pro nás leo. Jo! Lepil jsem. Zabiju tě! Tam je. Já budu kryt. Tak to ty švině jedna. Ty praše. A někdo je tady nahoře a je to tak Coca-Cola. Že ty lidi riskujou, jakože někdo je zavěže. Ne? Nedá se. Ty to nemůžu. Ty vole. Ale to nevím, bačo, já si to... Tak nic. Přesunem se na záchod.
Můžete slyšet? Nokie. Ty já o ty. Uhni důle. Ne, ano, nemám. Jdeme si zahrát jinou hru, vole. Protože... chci, abyste si to užili. Jo? Jo. Zahráme si třeba... dáme si toto. Za kamisku. Nevíte, dal jsem to. Takže vím, co se tam bude jednat. Vím, jak se to ovládá. Co je nejlepší. Když nevíte, jak se to ovládá, tak to je nejhorší, jo? Pindyk! No, je to mě větší. To je větší. Mě tam sám yeah, boy. Tudá moje si kráčí. Yeah. Jinak. Jestli se ptáte, tak vám to do popisku jde. Jo, tam vám to do popisku. Nějak dlouho loading, ne? Víte co? Já na to nemám. Já na to nemám prostě. Vyberu nějakou skrylečku. Projekt Nexus, to je dobrá hra, uvedl to i Smusa, hrál to v Game Review, něco 6 nebo 8, ještě 8 není, takže jinak, jestli se ptáte, o co tam jde, jde o to, že zachraňujete, jdete prostě na akci, vole, chápeš? Pum, víš co, haťa paťa. Tady, teď, pum, si postřílíte. No já vám to říkat. Říkat vám to nebudu. Oh. Dobrý. Ču, ču. Dobrý, vejdu. A jak vyhazuju třeba zbraň? Jo, budu být pěstná. Bum, bum, vás omlátím. Tak pojďte, ne? Tak se vás omlátil asi. A jdem pryč. Ajme. Skáme se. Bum, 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 bum. Tě omlátím. Už co je? Bum, bum, já jsem mafián. Ha! Jak jsem opraštil. Bum, bum, bum. Ale víš co? Já nebudu srábotka. Bum. A vy čepí bam, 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 bam. A vy čepí bam, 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 bam. Hodím po tobě zbraň. Asi vezmu tady tyčku s dovolením. Ale si vezmu tyčku na tebe. Pojď sem. Jinak jestli byste chtěli další takovéhle videa, kde prostě náhodně na hraju hry. Jeden dole, druhý dole. Hej, hodím po tobě zbraň. Wow. Bum. Ui. Tak.
náš tam. Sanzo. Bum, hodím po tobě happy. Bum. Ale to se nedá hrát, jak to je v tom bullet time. A já, paťa, paťa, teď vás jdu zbít. Ale on přes, no, vidíš, co jsem mi způsobil? No, já jsem to do něho píchl. Dobrý, no. Oh, jau. S tím se jinak bude. Je dostřelý, mám děru. Je mi pustím a hned zastřelím. Tehle pustím a hned zastřelím. Vidíte, přišel, odešel. Je vidím, že bám. Jdeme. Neutro. Ty vole, všichni otravujete. Neutro. Ty vole, to je brutál hra, vole. Dokončím tenhle level a s váma se rozloučím. Nabrutál, jdeš. Bum. Právě hodím tu zbraní, vole. Pojď. Yes. A ještě nemám mrtvý. Dobrý. Já mrtvý. Hodím tam zbraň na památku, že jsem tam byl. Tak pojďte. Chci tam zbraň. Hodím to po tobě. Ale je ganovka. Jdeme střílet, ty zmrdy. Víš co, tak jdeme vystřílet, ty zmrdy. Jdeme. Já, to vám nestačí. Já si vezmu baseballku. Já si tady vezmu baseballečku. A jdeme. Area complete. Ale jsem tady měla zapalený. Dobré. Dokončil jsem misi. Já se s váma loučím a čau.